Dobrý deň, dámy a páni. V nasledujúcej hodinke si môžete pozrieť záznam z webináru spoločnosti M&P, ktorá je Autodesk Gold Partner, o 3D BIM modelovaní a dokumentácii so softvérom Revit LT. Moje meno je Miroslav Baláš a spolu s inžinierom Rollerom sme pre vás pripravili tento webinár. Ukážeme tvorbu 3D BIM modelu a ako sa tento model dá využiť pre aj potreby statika. Ukážeme vám, ako sa vlastne tvorí tento model, ako sa dá získať a editovať výkaz materiálu, ako sa robia rezy. Vážení pánové, ještě jednou dobrý den. Slyšíme se? Ano. Prima, děkuju. Já jsem byl sice v úvodu představen, nicméně, abychom postupovali od začátku, tak se představím ještě jednou. Moje jméno je Filip Roller. Já vás také vítám na dnešním webináři, který bude věnovaný projektování staveb s využitím informačního modelování budov. Bude se tedy týkat 3D inteligentního modelování. Já mám pro vás připravenou jenom úvodní informaci, která spíše zahrnuje informace organizačního charakteru. Většinu času ale strávíme přímo v prostředí softwaru, tak abyste si dokázali vytvořit představu o tom, jak Revit LT funguje a jaké jsou možnosti dalšího pokračování a napojení na další profese. Jak říkám, strávíme většinu času v samotném softwaru. Budeme procházet jednotlivé části tvorby o 3D inteligentního modelu a následného vytváření projektové dokumentace. Společně nejen výkresové dokumentace, ale také výkazů, materiálů, tabulek a tak dále. A podíváme se i na spolupráci s dalšími profesemi. Krátce se zmíníme o možnostech této spolupráce a především se pak zaměříme na spolupráci se statikem. Já bych ještě k samotnému průběhu webináře, máte všichni teď mikrofony vypnuté, takže já vás nemůžu slyšet. Nicméně, pokud byste měli jakýkoliv dotaz, tak v průběhu samotného webináře v horní části svých monitorů naleznete takovýto panel, na kterém pomocí toho tlačítka chat otevřete okno pro zadání dotazu, nebo v závěru webináře potom můžeme otevřít, zprovoznit vaše mikrofony, tak abyste se mohli zeptat na konkrétní otázky v závěru. Nicméně můžete je psát už v průběhu, tak abyste si je nemuseli pamatovat. A já v závěru postupně všechny projdu a společně je zodpovíme. Když se vrátím zpět k programu, tak, jak jsme řekli, podíváme se především na Revit LT, kterému je věnován tento webinář a strávíme v tomto softwaru nejvíce času. Já nebudu dále zdržovat obecnými informacemi, pojďme se rovnou podívat do prostředí tohoto nástroje a představíme si jednotlivé funkce a způsob používání tohoto softwaru. My se teď nacházíme přímo v prostředí Revitu LT. Možná, než začneme vytvářet model, začneme ho vytvářet úplně od začátku, budeme vytvářet model jakési jednoduché administrativní budovy, která bude to vlastně železobetonový skelet. Tuto budovu my vytvoříme ve zcela prázdném projektu. Nicméně nejprve pojďme se podívat, jak vypadá prostředí Revitu LT. V té horní části se nám v samotné aplikaci nachází ribbon, pás karet. Ty rozhodně teď nebudeme všechny procházet, některé z těchto nástrojů použijeme, o některých se jen v krátkosti zmíníme, k tomu se určitě dostaneme. Co je důležité, tak v téhle levé části máme k dispozici prohlížeč projektu, ve kterém jsou zobrazené jednotlivé součásti projektu, respektive jednoho souboru, nebo celý projekt v Revitu je uložený v jediném souboru a jednotlivé výkresy, pohledy, ale také například tabulky, výkazy a podobně jsou součástí jediného souboru. To vlastně umožňuje, aby celá dokumentace projektová, která se vztahuje k jednomu objektu, k jednomu projektu, aby byla koordinovaná a aby v ní nevznikly chyby, což je třeba případ častý případ vznik chyb
při běžném 2D projektování, například v AutoCADu. V té pravé části potom se nám nachází panel vlastností, kde máme možnost v jednotlivých řádcích sledovat vlastnosti, případně upravovat vlastnosti jednotlivých prvků, ať už to jsou prvky projektu, jako například jednotlivé pohledy nebo tabulky, anebo potom projektové objekty, tedy objekty, které se nachází, které umísťujeme do projektu, jako jsou třeba sloupy a další části té modelované stavby. Práce v Revitu, já jsem v úvodu naznačil, bude se jednat o vytváření 3D modelu. My ten 3D model budeme vytvářet buď v samotném 3D pohledu, nebo v některých půdorysných pohledech, řezech a tak dále. Samozřejmě všichni projekt může být u složitější stavby a zpravidla bývá rozčleněn mezi řadu kooperantů, z nich všichni nemusí používat Revit. My abychom si předvedli, jak by v takovém případě vypadala spolupráce, tak začneme tím, že do projektu umístíme, řekněme, referenční výkres, který, řekněme, je jakýsi podklad od kooperanta a na základě tohoto výkresu, což je běžná reference, tak jako fungují referenční výkresy v AutoCADu, na základě tohoto výkresu začneme postupně vytvářet samotný 3D model. Začneme tedy tím, že vytvoříme jakousi pomůcku, jakýsi rastr, pomocnou mřížku, která nám pomůže při orientaci v prostoru, při tvorbě samotného 3D modelu. To znamená, umístíme nejprve takovéto osy, a to v jednom i druhém směru. A následně na tyto osy budeme umísťovat jednotlivé objekty, jako jsou sloupy, obvodové stěny, dále potom nějaké vnitřní příčky a tak dále. Samotná práce, jenom abych dokončil vlastně tu úvodní část, samotná práce s tím DVG podkladem využívá běžné principy jako kreslení v AutoCADu, to znamená, můžeme využívat běžných úchopů, na které jsme zvyklí, to znamená, můžeme například změřit rozměr sloupu, který následně vložíme do toho projektu a tak dále. Já pro samotnou přehlednost toho dalšího modelování v tuto chvíli skryji ten 2D podklad, tak abychom viděli, jak nám vzniká postupně celý model. Tak, jak jsme změřili teď rozměry toho sloupu, jednalo se o sloup betonový sloup čtvercového průřezu o straně 300 mm, takže z nabídky jednotlivých rozměrů toho sloupu vybereme ten správný rozměr a vložíme sloupy do našeho projektu. Pardon, ještě zopakuji tu operaci. Tak. My v tuto chvíli, všimněte si, že pracujeme vlastně ve 2D pohledu, to znamená v půdorysném pohledu. Může to vypadat svým způsobem, že vytváříme vlastně 2D výkres, nicméně ve skutečnosti, pokud se podíváme do 3D pohledu, tak můžeme vidět, že současně s tím půdorysem, který takovýmto způsobem vytváříme, se nám začíná vytvářet 3D model, neboť jednotlivé prvky vlastně přiřazujeme do jednotlivých úrovní, do jednotlivých podlaží. My se k tomu ještě dostaneme a pojďme vložit další prvky, kterými budou obvodové stěny.
Takže zvolíme správný rozměr obvodové stěny. A způsob jejího umístění. Tak já se omlouvám, já tady přepínám zobrazení toho panelu, protože se mi nezobrazují, neaktualizují v tuhle chvíli jednotlivé části toho ribbonu. Tak, vložili jsme obvodové stěny. Pojďme se znovu podívat do samotného 3D pohledu, abychom měli představu o tom, jakým způsobem se nám samotný 3D model vyvíjí. Co je důležité, tak my takto vznikající model můžeme takzvaně parametrizovat. To znamená, ten samotný model se vlastně nám chová velmi, velmi inteligentním způsobem. Pokud bychom například chtěli změnit rozměr některého ze sloupů, tak můžeme provést pouze vlastně změnou toho příslušného výskytu. Pokud bychom se v tuto chvíli podívali zpět do půdorysu, tak můžeme si všimnout, že díky tomu, že celá projektová dokumentace počínaje půdorysnými pohledy a 3D modelem konče, respektive tabulkami a dalšími součástmi konče, je součástí jednoho projektu, tak tohle je ten případ, o kterém jsem hovořil. To znamená, celá projektová dokumentace v případě jakékoliv změny nám zůstává koordinovaná. Takže jakoukoliv změnu provedeme v jedné části toho modelu, tak v ostatních částech, ať už se jedná o půdorysný pohled nebo například výkaz betonu spotřebovaného na samotnou nosnou konstrukci, vždy celá ta dokumentace zůstává aktuální a odpovídá tomu 3D modelu, který postupně vytváříme. To je vlastně jeden ze způsobů parametrizace. Takovýmto způsobem bychom mohli změnit kromě samotných dimenzí sloupu například skladbu stěny nebo jakýkoliv další rozměr, materiál nebo jiný parametr, který v tom modelu se nám vyskytuje. To je vlastně jedna z úrovní parametrizace. My dále ten model můžeme v něm definovat jakési vazby mezi jednotlivými objekty a tím dosáhnout toho, že jakmile provedeme nějakou změnu, například týkající se ne jednoho prvku, jako v tom předchozím případě, ale například vztahu prvků, to znamená například vzdálenost dvou sloupů, tak ta dokumentace nám bude zůstávat stále aktuální. Pojďme se na to podívat, jak by taková úprava mohla vypadat v praxi. Já například upravím polohu těch stěn tak, aby na linie osnovy, které jsme měli definované, aby bylo zarovnaný víc té nosné části té stěny. A když si všimneme tohoto symbolu visacího zámku, který se nám zde automaticky zobrazil, který můžeme uzamknout, tak pomocí vlastně tímto způsobem jsme nyní definovali jakousi vazbu, která nám určuje polohu té stěny relativně vzhledem k linii té osnovy. Já provedu stejnou úpravu ještě v případě těch zbývajících obvodových stěn a pak si ukážeme, jak takový model vlastně funguje a co se stane v případě, že provedeme nějakou konkrétní změnu. Tak, ve chvíli, kdy jsme provedli takovéto změny, tak velmi jednoduchým způsobem, pokud posuneme například tuhle linii osnovy, tak automaticky posouváme jednotlivé sloupy, které jsou vlastně uzamčené k těm jednotlivým liniím. A díky té vazbě, kterou jsme definovali, díky vazbě stěny k linii osnovy, posouváme současně i tu stěnu. Díky tomu vlastně nám zůstává ta modelovaná stavba celistvá, to znamená, my tímto způsobem můžeme takto velmi jednoduše zanést
jakoukoliv úpravu toho našeho vznikajícího modelu. Co tou úpravou může být? Já se domnívám, že každý projekt provází četné změny, to znamená, mohou to být změny technického řešení, ať už rozměru jednotlivých částí, například na základě statického výpočtu, nebo příkladem může být rovněž změna požadavku investora, změna požadavku na velikost podlahové plochy v celé budově a podobně. To znamená, díky této možnosti se vlastně tato možnost takto definovat vazby mezi jednotlivými objekty vlastně přináší to, že projektant může začít s projekčními pracemi ve chvíli, kdy je zřejmá koncepce té stavby, ale například nejsou konkrétně známy její rozměry. A nebo v případě, že se projeví, že se nastane nějaká potřeba zapracovat nějakou konkrétní změnu dimenzí, tak tu změnu je možné provést pouhou vlastně změnou příslušného parametru, posunem příslušné osy a změny jsou automaticky v tu chvíli zapracovány, ale nejen do té části, tak jak jsme si před chvílí ukázali, nejen do té části, ve které tu změnu provádíme, ale vlastně ve všech součástech toho projektu. To znamená, až budeme za chvíli vytvářet řez, tak automaticky by se nám tato změna promítala i do řezu nebo výkazu například materiálu, zdiva a tak dále. Ta parametrizace vlastně, tak jak jsme si ji v tuhle chvíli ukázali, a možnost definování vazeb, tímhle ještě nekončí. Možnost definování vazeb tyhle možnosti jsou mnohem širší. Například máme možnost definovat rovnoměrné rozmístění některých prvků v tu chvíli, pokud provedeme podobnou změnu, jako jsme provedli před chvílí, tak všimněte si, že to automatické rozmístění těch mezilehlých linií osnovy je vlastně respektováno i v případě nejen jednorázově při tom automatickém, při tom rozdělení, ale vlastně v případě jakékoliv změny, která proběhne kdykoliv v průběhu tvorby celého projektu. Já se domnívám, že v tuhle chvíli řekněme, že máme vytvořené jedno podlaží. My budeme pokračovat ještě tvorbou samotné stavby, to znamená vytvoříme základovou desku. Než se k tomu dostaneme, ale tak pojďme umístit okna do té obvodové stěny, případně dveře, tak abychom viděli, jak toto lze provést a případně jaké další parametry a vazby můžeme definovat i v těchto případech. Pojďme začít například okny, to znamená umístíme takováto trojkřídlá okna. Do jedné ze stěn. Skopírujeme po délce stěny a umístíme ještě do těch dalších obvodových stěn. A podobně jako jsme určili rovnoměrné rozdělení jednotlivých částí té stavby, jednotlivých linií osnovy, podobným způsobem můžeme například definovat polohu okna. Pojďme se podívat, provedeme to stejným způsobem, to znamená běžné kóty a určením toho rovnoměrného rozmístění. Čímž zase zdůrazňuji, že se nejedná o jednorázové automatické umístění toho okna do středu mezi sloupy, mezi dvojici sloupů, ale jedná se o definování vazby. To znamená, v tuto chvíli, pokud zase provedeme nějakou změnu, tak automaticky dochází k přeuspořádání jednotlivých oken, neboť jsou zase respektovány jednotlivé vazby. V tomhle případě jsme se zřejmě dostali mimo. Ne, já jsem zapomněl tam definovat tu vazbu. To znamená, takovýmhle způsobem můžeme vnášet další parametry. Podobným způsobem bychom mohli umístit například vstupní dveře.
nebo jakékoliv dveře interiérové a další prvky. Pojďme se zase, celou dobu pracujeme ve 2D, to znamená tak, jak dalo by se říct, tak jak je zvyklý uživatel AutoCADu s tím, že do toho půdorysu umísťujeme v případě AutoCADu by to byly zřejmě nějaké parametrické bloky a podobně. V tom 3D modelu inteligentním v Revitu LT umísťujeme do toho modelu takzvané rodiny, to znamená jednotlivé objekty, nicméně vždy se jedná zase o parametrické objekty, u kterých můžeme měnit rozměry, jednotlivé rozměry, ať už se jedná o celkové rozměry, například toho okna, rozměry jednotlivých částí rámu a tak dále, nebo například materiál jednotlivých částí, materiál výplně a tak dále. Když se podíváme do 3D pohledu, toho našeho vznikajícího modelu, tak vidíte, že společně s tím půdorysem nám vzniká takovýto 3D model. My ho nyní velmi rychle dokončíme, vytvoříme základovou desku, následně skopírujeme všechny objekty do druhého nadzemního podlaží, vytvoříme střešní konstrukci a pak se budeme věnovat dalším částem a vlastně přejdeme do té části tvorby projektové dokumentace. Tak já se vrátím do půdorysu, ve kterém vytvoříme nejprve, jak jsem řekl, základovou desku, tak abychom zase definovali měli možnost definovat vazby, tak řekněme, že ta základová deska bude takovýmto způsobem zarýcovaná s obrysem sloupu, s tím, že pomocí těch symbolů vysacích zámků opět definujeme vazby. To znamená, ve chvíli, kdy se změní poloha těch jednotlivých hran, respektive víců sloupu, automaticky se nám bude měnit i hrana obrysu desky. S tím, že to bude samozřejmě platit, pokud se nám posune celý sloup, anebo například pokud změníme dimenze sloupu. Uzavřeme obrys vytvářené desky. A nyní všechny objekty, tak jak jsme je vytvořili, skopírujeme do druhého nadzemního podlaží. Podíváme se zase na 3D model, na kterém pouze odstraníme ty prvky, které do toho druhého nadzemního podlaží nepatří. A v podstatě provedeme stejnou operaci i pro konstrukci střechy, respektive atiku. Tak já se odstraním ty části, které nám sem nepatří. Tak ještě upravíme výšku té atiky s tím, že znovu můžeme využít definování vazeb, to znamená zarovnat všechny části, všechny ty obvodové stěny, které jsou součástí atiky. Stáhnout vlastně k jedné z těch částí, tak abychom měnili současně výšku všech těch částí, celého obvodu té atiky. No a řekněme, že v tuhle chvíli máme vytvořený náš 3D model. Všimněte si, jak velmi rychlým způsobem jsme ten 3D model vytvořili s tím, že současně se samotným 3D modelem
jsme vlastně vytvářeli i některé součásti výkresů, to znamená třeba půdorys vlastně nejen toho prvního podlaží, ale tím skopírováním máme vlastně připravené i půdorysy těch dalších podlaží, které nám vznikaly, jsou vlastně odvozené z toho 3D modelu, který takovýmto způsobem vytváříme. Když bychom se podívali na to, jakým způsobem budeme vytvářet další části té projektové dokumentace, pracovali jsme vlastně do téhle chvíle pouze s půdorysními pohledy a s 3D pohledem. Co je důležité, tak my samozřejmě pro výkresovou dokumentaci budeme potřebovat další součásti, jako jsou například řezy, takže pojďme se podívat na to, jakým způsobem vytvoříme řez tou modelovanou stavbou. Díky tomu, že pracujeme s 3D modelem, když se do něj podíváme, díky tomu, že pracujeme s takovýmto modelem, tak vlastně vytvoření řezu je velmi jednoduchou záležitostí, neboť vlastně stačí proložit řezovou rovinu tím modelem, do té řezové roviny promítnout prvky, které jsou za tou řezovou rovinou a náš řez je vytvořený. Tento způsob projektování, vlastně řekněme moderní způsob projektování, a takovéto možnosti nabízí. To znamená, my velmi jednoduchým způsobem můžeme pouze proložit řezovou rovinu a náš řez je vytvořený. Do toho řezu se můžeme takovýmto způsobem podívat. Obrovskou výhodou, že takhle vytvořený řez, obrovskou výhodou je, že je vlastně ten řez živý. To znamená, veškeré změny, které jsme až do této chvíle prováděli, tak pokud bychom už v tu chvíli měli vytvořený i ten řez, tak bychom mohli pozorovat, mohli sledovat i v tom řezu, když se na to můžeme podívat. To znamená, zase provedeme tu změnu, kterou jsme prováděli už dříve. A všimněte si, že ta změna nám probíhá i tady. V případě té atiky já jsem ji zřejmě skopíroval ne zcela šikovným způsobem, takže tam nezůstala nebo není v tuhle chvíli uzamčená ta vazba. Nicméně v tom druhém nadzemním podlaží nám ta změna probíhá také. Co je obrovskou výhodou, tak například podle měřítka my můžeme měnit úroveň detailu toho řezu. To znamená, můžeme pro menší měřítka nebo pro nižší stupně projektové dokumentace využívat takovýto hrubý způsob znázornění. Případně se můžeme přepnout do podrobnějších způsobů znázornění, ve kterých pak jsou zobrazené i části, jako třeba kování u oken, způsob otevírání a tak dále. Když se podíváme do toho řezu, tak některé součásti nebo některé detaily nejsou dořešené, což by byl příklad třeba tohoto detailu. Revit umožňuje vlastně automatické upravení tohoto detailu na základě jakýchsi priorit, neboť nejvyšší priority má vždy nosná konstrukce, nižší priority potom povrchové úpravy a tak dále. To znamená, pokud provedeme spojení jednotlivých objektů takovýmto způsobem, tak si všimněte, že dojde vlastně k odstranění těch částí, těch čar, které vlastně v tom řezu nemají figurovat. Já ještě zapnu tloušťky a změním měřítko, tak abychom dobře viděli, jak ten detail vypadá. Takovýto detail si troufám říci, že je v podstatě dořešený nebo z velké části v pořádku. Pokud by některá část v něm přesto chyběla, tak máme možnost ve 2D dokreslit nebo i ve 3D domodelovat příslušné části toho příslušného detailu, toho příslušného místa. Co je velmi důležité, tak zase vzhledem k tomu, že pracujeme s parametrickým modelem, tak pokud v tuto chvíli změníme například skladbu některé části, mohla by se jednat například o skladbu té stropní desky, kterou upravíme na nějakou jinou z těch předdefinovaných skladeb, tak všimněte si, že to spojení, které jsme takto vytvořili, tak vlastně priority jednotlivých vrstev fungují i v tomto případě. To znamená, pokud provedu tu změnu zpět, nebo změníme tu skladbu na nějakou jinou, tak v tom parametrickém modelu se ten detail vždy chová tak, jak má.
Takovýmto způsobem bychom mohli vytvořit jakýkoliv řez tou stavbou, vytvořit detaily jednotlivých částí. No a následně potřebujeme tyto jednotlivé pohledy umístit na výkres. Takže pojďme se podívat na to, jakým způsobem se vytvoří hotový výkres, neboť vlastně tyhle části, se kterými až do téhle chvíle pracujeme, nemají rozpisku, nemají rámeček, to znamená, my v tuto chvíli tyhle kresby potřebujeme umístit na jeden výsledný výkres. Takže pojďme to udělat. Založíme nový výkres nějakého konkrétního rozměru, formátu a na tento výkresný můžeme jednoduchým způsobem z té stromové struktury toho prohlížeče projektu, ve kterém jednotlivé části té dokumentace máme, můžeme takovýmto způsobem přetáhnout a umístit. Takže umístíme půdorys, umístíme vytvořený řez. Pokud bychom v tuto chvíli potřebovali provést nějakou změnu, například změnu měřítka, já jsem to měřítko předtím změnil pouze proto, abychom viděli dostatečně zřetelně jednotlivé obrysy a tloušťky čar řezu a na rozhraní jednotlivých materiálů, to znamená takovýmto způsobem. Všimněte si, že současně s tou změnou měřítka se automaticky upravují i velikosti popisek, jako jsou třeba výškové kóty, nebo pokud bychom měli prokótovaný ten vytvořený řez, tak zase dochází ke změně veškerých popisek na tom výkresu. To znamená, tyhle změny jsou, které probíhají, tyhle úpravy, které probíhají naprosto automaticky, tak dokáží velmi výrazně usnadnit práci projektanta nebo architekta. Podobným způsobem bychom na ten výkres mohli umístit další pohledy, nejen 2D pohledy, ale třeba i 3D pohledy, nebo například tabulky. K tabulkám jsme se ale prozatím nedostali, takže pojďme se nejprve podívat na to, jak se s tabulkami pracuje, zřejmě jen velmi krátce. My už v tom projektu máme některé tabulky připravené, nicméně pokud si některou z nich otevřeme, například tabulku oken, tak ta tabulka vlastně obsahuje pouze jakousi definici jednotlivých sloupců, přičemž ty sloupce odpovídají vlastně jednotlivým parametrům těch příslušných prvků, v tomto případě oken, s tím, že jednotlivé řádky odpovídají vždy jednomu výskytu v samotném modelu. Co je důležité, tak i ty tabulky, stejně jako když jsme provedli nějakou změnu v samotném modelu, tak byla zapracovaná do všech součástí té vznikající dokumentace, tak vlastně i v té tabulce dochází k automatickým změnám. To znamená, pokud bychom například odstranili některé z oken, tak všimněte si, že v té tabulce nám ubývá jeden řádek, to znamená, ta tabulka, ten výkaz zase zůstává stále aktuální. A to, ať už se jedná o výkaz oken, nebo například o výkaz kubatur, materiálů a tak dále. Jak jsem řekl, ta tabulka obsahuje definici, nebo obsahuje ty sloupce, které jsou definované, jsou to jednotlivé parametry oken, to znamená v případě okna jsou to například jeho rozměry, u dveří by to byl například směr otevírání těch dveří a tak dále. No vlastně u každého prvku máme k dispozici celou řadu parametrů, které jsme schopni zařadit do té tabulky, tak aby nám ta tabulka poskytovala přesně ty informace, které od ní potřebujeme. Ty tabulky samotné mají obrovské množství možností, takže s nimi lze pracovat, dalo by se říct, jako v Excelu a upravovat tak způsob zobrazení nebo úpravu té výsledné tabulky. Takovouto výslednou tabulku potom můžeme umístit
umístit na výkres stejným způsobem, jako jsme na ten výkres umístili některý z pohledů. Já se domnívám, že co se té výkresové dokumentace týká, tak pokud byste měli jakoukoliv otázku, tak samozřejmě je můžete na mě směřovat. Nicméně já se v této chvíli dostávám k závěru této části. Pojďme se podívat na další možnosti práce v Revitu, neboť to, že vytváříme 3D model, my jsme si popsali některé výhody toho 3D modelování. Jako je automatizovaná tvorba projektové dokumentace, to znamená snadné vytvoření například řezu. Samozřejmě to, že máme k dispozici 3D model, není jedinou výhodou. My s tím 3D modelem můžeme dále pracovat, to znamená, jsme schopni z něj připravovat například fotorealistické vizualizace a podobně. Ona už na tom padla v úvodu krátká zmínka. Pojďme se podívat na to, jaké jsou možnosti v Revitu v této oblasti. Revit umožňuje vytvoření jakéhokoliv 3D pohledu na tu modelovanou stavbu a odeslání vlastně toho modelu na vzdálený počítač Autodesku, kde proběhne samotné renderování a vytvoření té výsledné vizualizace. Já si myslím, že my si můžeme ukázat celý ten proces. To znamená, vložíme nějakou kameru, vytvoříme takovýto 3D pohled. Na naší stavbu. Do toho pohledu, tak aby ta vizualizace byla dokončená. Jenom pozavírám ta okna, která jsou v tuto chvíli pro nás nadbytečná. A vytvoříme ještě terén v okolí té stavby. Vytvoříme ho velmi jednoduchým způsobem. A to pomocí budeme definovat jednotlivé body terénu. Podobně bychom ten terén mohli vytvářet například ze zaměření pomocí vrstevnic a tak dále, to znamená importovat nějaký výkres, který bude ten terén v jeho definici obsahovat. Tak a vytvoříme z toho vytvořeného 3D pohledu samotnou vizualizaci. To znamená, odešleme náš pohled, jak jsem říkal, na vzdálený počítač v Autodesku, kde samotné renderování, aniž by zatěžovalo náš počítač, proběhne. Nejprve však nastavíme příslušné parametry toho 3D pohledu, jako je například kvalita. Abychom šetřili trochu čas, tak vytvoříme jenom běžnou kvalitu a obrázek nižším rozlišením. My si ještě budeme říkat o dalších z těchto cloudových technologií, to znamená možnost odeslání na vzdálený počítač, a to v případě statické analýzy. V tomto případě, v případě vizualizace, kdy vlastně získáváme velmi kvalitní fotorealistickou vizualizaci, aniž bychom zatěžovali náš hardware. Takovýmto způsobem odešleme ten model a nyní stačí, můžeme pokračovat v práci a po vytvoření toho renderu, té vizualizace, nám přijde poštou, nám přijde e-mailem upozornění, že ta vizualizace byla vytvořená a my se na ní budeme moct podívat. Než ten e-mail přijde, tak já ještě otevřu galerii, která vlastně je, nebo každá z těch vytvořených vizualizací se ukládá do jakési galerie.
a podíváme se na ještě vizualizaci jinou, kterou mám připravenou. V tom druhém případě se bude jednat o vizualizaci interiéru. Já se jenom podívám do mailu, jestli už nám ta zpráva přišla. Zatím ne, tak se podíváme na vizualizaci interiéru, kde je možné vlastně vytvořit takovýto panoramatický snímek, který nám umožňuje vlastně procházení toho modelu a takovéto sledování celého toho interiéru, což si myslím, že je velmi zajímavá možnost. A ten snímek, který jsme my odeslali na počítač, tak už, nebo na cloud, tak už máme v tuto chvíli v mailu, to znamená takovýmto způsobem, tak to vypadá upozornění, které nám přijde. My můžeme přejít přímo z toho e-mailu do samotné galerie a ten snímek, který jsme pořídili, tu vizualizaci, si můžeme takovýmto způsobem prohlédnout. My se v tuto chvíli dostáváme k závěru samotného Revitu a přesuneme se do té druhé části. Když se podíváme na samotný program, tak jak jsme si ho v úvodu představili, tak my jsme prošli vlastně tuhle úvodní část. Prošli jsme ještě další část, kterou byly ty vizualizace, a nyní se podíváme na spolupráci mezi jednotlivými profesemi. Ta spolupráce nebude v tuto chvíli, nebudeme v tuto chvíli pracovat v Revitu LT, ale představme si situaci, že architekt, který vytvořil takovýto model v Revitu LT, ten model nyní předá statikovi, který ho může využít pro další práci, to znamená pro vytvoření analytického modelu a pro posouzení nebo návrh jednotlivých prvků nosné konstrukce té stavby. Takže v tuto chvíli opustíme Revit LT a podíváme se do aplikace, která se nazývá podobně, pouze bez toho označení LT. Já se přepnu do správného pohledu. Takže všimněte si, pracujeme se stejným modelem. Já bych možná měl říci, že Revit oproti Revitu LT obsahuje celou řadu dalších funkcí, neboť se nejedná o tu LT, o tu odlehčenou verzi, ale o plnou verzi, která je právě uspůsobená její hlavní významy spolupráce mezi profesemi. To znamená, zde máme možnosti maximálně zjednodušit práci a spolupráci, předávání dat a podobně mezi architektem a dalšími profesemi, kterými může být právě statik, projektant technických zařízení budov a tak dále. O PZB dnes nemáme prostor se důkladněji zmiňovat, nicméně všimněte si, že máme k dispozici nástroje pro projektování vzduchotechniky, elektroinstalací a tak dále. Další potom částí je právě spolupráce, jak jsem řekl, se statikem, to znamená, zde máme možnost projektovat některé části nosné konstrukce do již vytvořených například těch železobetonových sloupů, umísťovat výstuž betonářskou a tak dále. Co je ale hlavní částí té části toho dílu structure, to znamená té konstruktérské součásti Revitu, je možnost vytvoření, respektive automatické vytvoření analytického modelu, který může být použit pro konstrukční analýzu, tedy pro výpočet vnitřních sil, reakcí a deformací té konstrukce. To znamená, my když se přepneme v tuto chvíli pouze do jiného pohledu, nejprve ne do analytického pohledu, ale do pohledu, ve kterém máme odfiltrované části, které nejsou součástí nosné konstrukce, tak ten náš model bude vypadat takto. Já jsem použil ještě malinko jiný model, my jsme se ty nezdržovali vytváření těch vnitřních stěn, ale nicméně jedná se o velmi
velmi podobný model, to znamená stejným způsobem bychom z toho našeho modelu mohli takto vytvořit model té nosné konstrukce a také příslušné výkresy té nosné konstrukce. A co je důležité, tak společně s touto konstrukcí nám vznikal i model analytický. To znamená, jakmile některý prvek byl prvkem nosné konstrukce, což je dáno příslušnými parametry jednotlivých prvků, tak současně vzniká i jeho, řekněme, analytická reprezentace, to znamená, současně se nám objeví i v analytickém modelu. Ten analytický model, odvozený od toho modelu fyzikálního, to znamená od toho modelu, se kterým jsme až do této chvíle pracovali, vypadá takto. Všimněte si, že jednotlivé součásti toho modelu jsou reprezentovány příslušnými prvky v tom modelu analytickém. Co je obrovskou výhodou, tak díky tomu, že oba ty modely vznikají v jednom prostředí, tak máme velmi jednoduchou možnost a velmi cennou možnost kontroly. Kontroly, zda ten analytický model odpovídá tomu modelu fyzikálnímu, který je zde znázorněn těmi šedivými čarami, těmi jednotlivými obrysy. Tyto modely jsou zase svázány jakýmisi vazbami, to znamená, pokud bychom posunuli některou součást toho modelu fyzikálního, automaticky budeme posouvat i ten analytický model. Ale máme samozřejmě i možnost upravit některé součásti, to znamená, pokud by nám nevyhovovalo umístění toho analytického modelu například při horním povrchu té desky, máme možnost polohu toho analytického modelu změnit například do střednicové roviny. A všimněte si, jak chytrým způsobem se ten analytický model chová, že vlastně stěny, které navazují na tu stropní desku, tak automaticky se posouvá hranice mezi nimi, tak aby vždy byla definovaná vlastně ta společná hrana, která je společná nejen mezi těmi stěnami, mezi jednotlivými částmi, ale také mezi tou stěnou, mezi tou stropní deskou. To znamená, pokud vrátíme, tak bylo vidět dobře ta změna. To znamená, ten model se v návaznosti na ten model fyzikální chová velmi, velmi chytře a dokáže opět ušetřit statikovi obrovské množství práce a přitom mu nabízí jistý prostor pro úpravy toho analytického modelu, tak aby odpovídal realitě a potřebám vytvoření správného modelu. Takto vytvořený analytický model můžeme dále, neboť nyní vlastně obsahuje pouze geometrii a současně i tloušťky jednotlivých, případně průřezy jednotlivých prvků, dále potom materiály. A takto vytvořený model můžeme doplnit o okrajové podmínky, to znamená, můžeme doplnit podepření, můžeme uvolnit vnitřní vazby, to znamená, pokud bychom měli, nejednalo by se jako v tomto případě o monolitickou konstrukci, můžeme ten model dále upravovat. Přímo v Revitu jsme schopni definovat také zatěžovací stavy a kombinace zatěžovacích stavů a umístit také zatížení na jednotlivé prvky. Já v tom modelu mám vytvořené pouze jednoduché zatížení, řekněme zatížení vnitřním vybavením a dále potom vodorovné zatížení, které reprezentuje zatížení větrem. Co je důležité říci, tak to je vlastně místo, kde práce v Revitu, co se statiky týká, končí. Takto vytvořený analytický model můžeme převést do dalšího nástroje, kterým je Robot Structural Analysis. My si ho za malou chvíli ukážeme. Nicméně za zmínku stojí ještě jedna věc. Stejně jako jsme se bavili o možnosti renderování s využitím cloudových technologií, máme také možnost takto vytvořený model odeslat na vzdálený počítač a provést analýzu na takovém modelu. Revit sám o sobě neobsahuje výpočetní jádro, nicméně s tímto doplňkem se stává jakýmsi výpočetním nástrojem, který dokáže některých uživatelů nahradit třeba i několik licencí těch velkých
analytických nástrojů, jakým je například robot, který si za chvíli předvedeme. My si nepředstavíme nebo neukážeme si, jakým způsobem probíhá ta analýza, nebo to je proces o něco pomalejší a zdlouhavější, než bylo například to renderování. Nicméně pomocí tohoto nástroje bychom mohli tu úlohu matematickou, tento problém matematický odeslat na cloud a ve finále obdržet zpět, stejně jako jsme obdrželi render, tu vizualizaci, tak stejným způsobem bychom obdrželi výsledky. My si ukážeme alespoň, jakým způsobem potom ty výsledky můžeme znázornit, neboť přímo v Revitu jsme pak schopni takto spočtenou konstrukci znázornit, jsme schopni na ní znázornit vnitřní síly, reakce, deformace, to znamená veškeré výsledky. Takže pojďme se na to podívat. Nyní vlastně probíhá připojení na cloud, připojení na ty výsledky, které jsou na tom cloudu uložené. A nyní můžeme znázornit například průběhy vnitřních sil, tak řekněme momentů na těch deskostěnových prvcích. A to od jednotlivých zatěžovacích stavů, nebo například od některé z kombinací, kterou máme zadanou. Ty výsledky vypadají pak v Revitu takto, to znamená, jsme schopni odečíst namáhání příslušných prvků a takto vlastně tyto výsledky jsme schopni následně použít pro dimenzování. Samotné dimenzování už samozřejmě potom není součástí samotného Revitu, nebo to už je záležitost, která vyžaduje speciální aplikaci, kterou je například robot, do kterého se za chvíli podíváme. Nicméně řada projektantů, řada statiků používá své vlastní excelovské tabulky pro dimenzování a pak vlastně ten Revit obohacený o tento nástroj, o tuto možnost analýzy na cloudu, což je nástroj, který je vlastně dostupný zdarma, který rozšiřuje Revit o tyto možnosti, pak se může stát velmi užitečným nástrojem. My v tuto chvíli opustíme i Revit a podíváme se jen v krátkosti během pár minut na nástroj analytický, který je vlastně určený svým způsobem pro spolupráci s Revitem. Tímto nástrojem je program, který se nazývá Autodesk Robot Structural Analysis. Je to plnohodnotný nástroj pro konstrukční analýzu a dimenzování. To znamená, tento nástroj umožňuje, dalo by se říct, stejnou záležitost, jako jsme si v tuto chvíli předvedli, nicméně rozšířenou o celou řadu možností, které vlastně začínají například na možnostech zahuštění té sítě konečných prvků a tak dále. Samozřejmě je zde možnost definovat zatížení v jednotlivých zatěžovacích stavech, definovat způsob podepření, včetně komplexních záležitostí, jako je pružné podloží a tak dále. Samozřejmostí je také prohlížení výsledků, podobně jako jsme viděli před malou chvílí v Revitu. A co je důležité, tak součástí robotu jsou samozřejmě i ty nástroje pokročilejší, o kterých byla zmínka, to znamená nástroje například pro dimenzování. Ať už dimenzování oceli, nebo prvků dřevěných, nebo železobetonových, jak odpovídá naší úloze, kterou se nyní zabýváme. To znamená, v robotu pak robot je aplikace určená, již dalo by se říct, výhradně pro statiky, která umožňuje nejen samotnou analýzu té konstrukce, ale například dimenzování příslušných prvků. Já tady mám vytvořenou pouze na ukázku krátce vytvořenou výstuž,
která odpovídá nějakému dimenzování, odpovídá vnitřním silám, konstrukčním požadavkům dle eurokódů a tak dále. Já se tím vlastně touto částí dostávám k úplnému závěru dnešního webináře. Když se podíváme zpět na program našeho webináře, tak my jsme prošli tu hlavní část, samotný Revit LT. Ukázali jsme si, jakým způsobem je možné vytvořit 3D model, jakým způsobem vzniká, jak je možné v něm definovat vazby, parametrizovat ten výsledný model, přičemž jak ta parametrizace nám pomáhá při jakýchkoliv úpravách, které nás mohou v průběhu tvorby projektu potkat. Převedli jsme si, jakým způsobem vytváříme projektovou dokumentaci, která je vlastně odvozená z toho 3D inteligentního modelu, stejně jako tabulky a výkazy. No a v závěru jsme se v krátkosti zmínili o navazujících profesích, to znamená, podívali jsme se, jakým způsobem z toho námi vytvořeného modelu může statik vytvořit analytický model, jakým způsobem s ním může pracovat a jaké jsou další možnosti v práci statika, to znamená možnosti dimenzování, například v Robotu Structural Analysis. Já se v tuto chvíli vyčerpali jsme, dalo by se říct, náplň našeho semináře nebo webináře. Tak ja teda dokončím, že tie vizualizácie sa dajú robiť v prípade Revitu LT cez online cloudovskú službu. V prípade Revitu priamo sa dajú robiť v Revite. Avšak teda výhoda tej cloudovskej služby je tak, ako už Filip spomenul, že vám to nezaťaží ten počítač, čiže môžete ďalej pracovať a nestrácate povedzme v prípade nejakých ťažších vizualizácií niekoľko hodín, ale vlastne robíte stále na tom svojom projekte. Revit má takisto ďalšia výhoda je to, že vlastne vy môžete spolupracovať na jednom projekte viacerí ľudia na týme a ešte aj sledujete nejaké kolízie. Ďalšia výhoda, podľa mňa veľká, je aj to, že vlastne keď sa vytvára ten model, tak vlastne vytvára sa aj ten spolu s fyzikálnym modelom vlastne aj ten model pre statika, čiže on ho vlastne hneď môže použiť, tým pádom nestráca sa žiaden čas pri tvorbe vlastne toho projektu. Keď on tam vlastne niečo zmení, tak samozrejme sa to zobrazí aj architektovi, tým pádom vlastne je zabezpečená tá kooperácia. Služby vlastne tá online renderovanie je vlastne v rámci služby subscription. Pre tých, čo teda nepoznajú tú službu subscription, tak je to vlastne služba, ktorá pozostáva z rôznych výhod, ako je napríklad tá, že dostane zákazník druhú domácu licenciu, čiže povedzme má vlastne možnosť použiť ten software napríklad na svoj laptop. Takisto každý rok dostane novú verziu softvéru, má možnosť si stiahovať rôzne nadstavby alebo samostatné softvery, ktoré sú vlastne prístupné len teda tým zákazníkom, ktorí majú tú službu. Samozrejme je tam ešte technická podpora, čo je podľa mňa tiež veľmi dobrá záležitosť, pretože ak človek sa snaží prísť sám na nejakú vec, tak mu to môže trvať niekoľko hodín, avšak keď sa má koho spýtať, tak je to oveľa jednoduchšia záležitosť. Ak by ste ináč mali otázky, samozrejme môžete nám ich poslať e-mailom alebo zatelefonovať či už mne alebo môjmu kolegovi z MNP Peťovi Hložovi. Čiže otázky môžu samozrejme prísť aj neskôr. Určite. Tak ak nie sú už ďalšie otázky teda, tak ja by som vlastne chcel poďakovať všetkým ľuďom, ktorí si našli čas a pozreli sa na tieto softverové možnosti, ktoré teda šetria čas a zefektívňujú vlastne prácu. A v neposlednej rade teda Filipovi, že nám vlastne v krátkom čase teda ukázal časť tých možností, ktoré sa dajú použiť. Není zač, já taky děkuju všem za pozornost. Věřím, že to pro vás byla zajímavá informace.
Takže díky. Ďakujeme, pekný deň. Naschledanou.